Zápis not, noty G1 až G2. V minulých videích jsme se seznámili s notovou osnovou, naučili se zapisovat houslový klíč, seznámili se s hudební abecedou a naučili se zapisovat první čtyři noty do notové osnovy. V tomto videu se seznámíme s dalšími notami a to v rozsahu celé notové osnovy. Jako pomůzku si opět zobrazíme hudební abecedu a zopakujeme si její použití. Pomocí hudební abecedy a odpočítáváním linka mezera a dále v notové osnově zjistíme název a místo zápisu noty. V minulém videu jsme skončili u písmena F. Budeme tedy pokračovat dalším písmenem a nota, kterou budeme probírat, bude nota G1. Ta leží na druhé lince notové osnovy. V hudební abecedě jsme tedy na písmenu G a název noty bude G1. nota A1. Nota A1 leží v druhé mezeře notové osnovy. Pojďme se na ní podívat. V hudební abecedě se přesouváme na písmeno A a název noty bude A1. Další nota, s kterou se seznámíme, bude nota H1. Ta leží na třetí lince notové osnovy. V hudební abecedě se dostáváme k poslednímu písmenu a nota bude tedy H1. nota C2. Nota C2 leží ve třetí mezeře notové osnovy. Vzhledem k tomu, že u minulé noty jsme se dostali v hudební abecedě na samotný konec, musíme se opět vrátit v hudební abecedě na začátek, to znamená na písmeno C, ale protože C1 už jsme zapisovali, touto notou jsme začínali, budeme pokračovat v další oktávě, kterou budeme značit číslem 2. Proto název noty nese C2. Nota D2. Nota D2 leží na čtvrté lince notové osnovy. Tak jako v první oktávě, i v druhé oktávě budeme v hudební abecedě postupovat opět po písmenech. Minulá nota měla název C, tato nota bude mít název D a zapisujeme tedy D2. Nota E2. Nota E2 leží ve čtvrté mezeře notové osnovy. V hudební abecedě se dostáváme na třetí písmeno, písmeno E, a název noty E2. Nota F2 leží na páté lince notové osnovy. V hudební abecedě jsme na písmenu F a název noty F2. Poslední notou tohoto videa bude nota G2. Ta leží nad notovou osnovou a je tedy přilepená k vrchu notové osnovy. V hudební abecedě se přesouváme na písmeno G a název G2. Nyní si ukážeme přehled všech probraných not. C1, D1, E1, F1, G1, A1, H1, C2, D2, E2, F2 a G2. Konec třetí části.